Nazdar lidi, já jsem Cvrček 55 a vítám vás u dalšího videa. Ano, opravdu je to tak, jak můžete vidět, hrajem Slender Minecraft, což je hra od jednoho slovenského, podle toho nápisu Minecraft, určitě je to Slovák, od jednoho slovenského týpka a já jsem se na to koukal, posílal mi to Čauky Mňauky Records, myslím. A přišlo mě to docela zajímavý, tak jsem si řekl, že bych to mohl natočit. Dole v popisku videa samozřejmě naleznete odkaz na stažení a já si myslím, že už nic nebrání k tomu, aby jsme šli na hru. Doufejme, že nebudu nějak rapidně snížený FPSka, doufejme, že to je aspoň trošičku líp optimalizovaný. Samozřejmě já to teď natáčím na notebooku, který není moc výkonný, ale doufejme, že se s tím nějak popereme a bude to všechno cool a super. Jsem strašně zvědavý, jak ta grafika vypadá prostě takhle naživo, jenom jsem ji viděl z videí, ještě jsem to neměl spuštěný. Tak doufejme, že to bude aspoň k něčemu vypadat a že se nestrapním přitom. Key Studio Present Slender Minecraft. OK, takže vypadá to dosti zajímavé, to musím uznat. Kdybych něco viděl, tak by to možná i bylo lepší. Jo, tak teď už něco vidím, takže točku budeme mít radši rozsvícenou pořád, protože já nějak, abyste vy viděli, abych viděl já, ale vypadá to fakt úplně bombasticky. Můžeme dokonce i sprintovat. Jo, a máme tady první lísteček, co na něm máme. Hej. Ale tohle je trochu minibook, nevím, jestli to je bug, nebo jestli mi tam chybí textura, nebo jestli se nejdá takhle. Angry sheep, hop. Super. Angry sheep? Já nechci, žádnou naštvanou ovci. Super. Žádná naštvaná ovce tu nebyla, on je jenom strašil. Tohle trouba, co, si myslel, že mu na to skočím. Okej. Okay. Budeme se podívat třeba sem, hele, a tamhle je další, jo, tak tohle bude velice těžká hra a bude velice těžké najít všechny. Oh! Dobrý. A rychle tady odtaď. Ne, zatím tady není. GG! Takže zatím je to všechno super, můžeme si běhat po lese jako největší, jak by řekl ment, největší královny prostě, jo. A za dalším stromem zatočte vlevo. Děkuji. Vidíte, i GPS v lese se vám vždycky může hodit. Ale opravdu ne, abych nemlal jenom kraviny. Velice se mě tenhle nápad líbí. Udělat jakoby Slendera, naprogramovat to celý. Není, že to není mapa do Minecraftu jenom. A hlavně se mi líbí i to zpracování, protože chtě nechtě, ta grafika je docela pěkná. Takže určitě doporučuji zkusit, je to free a co je free, to je přece cool a co je cool, to si musíte zahrát, ne? No ní. OK, nic tady nebylo, já myslel, že tam byl nějaký papírek, musím se uhnout kaktusům, aby jsme se o ně nepopíchali. Nechtěl jsem říct nepopíchali. Sice to by možná bylo příjemný, ale teď to zkoušet nebudu. Hopla. Tak kudy? Kudy teď? Where's my Kennedy? Where's to say? Hele, tamhle nějaký barák, půjdem do toho baráku. Mám strašný hlad, doufám, že tam je nějaký jídlo, tyjo. Doufám, že tam bydlí krafák, protože když tam bude bydlet krafák, tak tam bude jídlo. Což bude úplně cool a super. Tak si s krafem když tak povečeříme a pak si někde vyspíme. Tak jo. Jdou otevírat dveře? Ne. Ne, dveře nejdou otevírat. Takže já se nedostanu dovnitř. To je baráku. Hele, další. Super, máme třetí papírek. Minecraft ho. A už začíná naše strašidelná hudba. Ale Slender pořád nikde. Slendře, ty prostě na mě nemáš, jo? Tak si tady nevyskakuj, bro. Ale tamhle je další.
Ale prostě kamaráde, nedělej ty divný zvuky, jo, protože prostě stejně stlumím. Abyste slyšeli mě a ne jo, samozřejmě. I'm behind you, you're creeper. Jo, a máme za sebou creepera, boom. Nemáme. To je tady vůbec ten Slender? Zatím mi to přijde velice divný teda, protože jsem ještě za hru vůbec nepotkal. So fucking GG. Díky duša, nenakazil jsi mě. No to je jedno. To vůbec nevadí. Kudy půjdem? Ale ten měsíc je fakt úžasný, no. To je taková romantika. Ta romantická hudba a k tomu tenhle úžasný měsíc prostě. Co víc si přát? Slehneme si tady na louku a budeme si pouštět romantické písničky. Ano. Ne, jdeme hrát, kašlu na to. Tamhle byl papírek? Nebyl tam papírek. A prčic, už mě ta hudba štve a Slender tady nikde není. Což by mohl být zásadní problém v téhle hře, jestli toho Slendera nemůžeme najít. Nebo jestli tady vůbec je. Ale přeci jen, stejně to grafické zpracování je velice dobrý. Takže i kdyby tady ten Slender nebyl, hru vám doporučuji si zahrát. Sice je to Slender hra, ale to vůbec nevadí, hlavně že má dobrou grafiku. A není zase tak těžká, protože už máme čtyři papírky a to je vlastně to pro začátek. OK. Takže asi to vezmeme zase tudy. Podíváme se, není to někde na baráku třeba? Protože velice by mě zajímalo, kam to schoval. Heizlíkeren. Mně se to totiž moc jakože nelíbí, že se to takhle prodlužuje úplně zbytečně, jo. Protože tak určitě a je to sport a když tě chytí, tak jsi chycený, jo. Nejvíc než to, že se nemůžeme dostat do toho baráčku. Ještě k tomu ta úžasná hudba, hned mi je líp. OK, tak se jdeme podívat třeba tamhle na kaktus, jestli to tam někam nedal. Pak začneme systematicky prohledávat les, samozřejmě. Teď tady blbě pobíháme jak nějaký idiot, který neumí chodit rovně. Ale to vůbec nevadí, protože třeba jsem idiot, který vůbec neumí chodit rovně. To můžete poznat, jenom až mě uvidíte. Tady nic není. Takže jdem systematicky prohledávat les, takže tam jsem ještě nebyl. Hele, a zasnu, rozsvítím a zhasnu. A rozsvítím. Ach jo, mě tak baví se hrát s torčkou, která jde rozsvěcovat a zasínat. Tak jo. Tamhle. Amo, I have this paper. Yeah, hell yeah. My English is good. To je Čauky Mňauky Records. To je člověk, díky kterému tohle mám. A teď jsem se docela lek, musím přiznat. Oh, diamantový krumpáč, jo, přežijem. Ne, já ho nemůžu vzít. Je tady vůbec ten Slender? To mě teda zajímalo, jestli jo, nebo ne. No nic, i kdyby tady nebyl, pozbírá všech 8 lístků, jasně? Teď už musíme, už jich máme 5. Musíme, takže OK, man. OK, bitch. Bitch, please. Please, where's my paper? Show me my paper, please. OK. Oh, hell yeah. No. You can show me my paper. OK. Dobře. Ale teď by to vážně už ten papírek chtělo. Protože mě začíná vysychat v ústech a potřebuji se napít a nemám tady vodu. Sice mám, ale ta je daleko. Já jsem tak strašně línej, že nebudu šáhat nějaký metr na stůl,
abych se napil, radši tady budu chraptit jako nějaká holka nebo kluk, který dlouho mluvil prostě, jako nějaký človíček. Tak jo, chtěl by to najít tu další tu. Jsme se trošku zakuckali tím, jak jsme pořád běhali, ale to se stává, samozřejmě nikdo nemůže mít tak super kondičku jako třeba já, jo. Ono totiž, hry jsou dělaný tak, aby tam nikdo tak dobrou kondičku neměl, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, jo. Sice to není podle reálnosti, jo, ale Chuck Norris taky by na to řekl samozřejmě stejný názor jako já na to má. My se totiž s Chuckem známe, víte, je to super, super frajer, no. Ale dost o Chuckovi a jdeme hledat ten další papírek. A zase jak idioti tady běháme a stejně nic nemůžem najít. What the fuck? No tak, where are you? Where are you? Musím dát where are you, jako anglický přízvuk. Ne, to umí jenom Google, dobře. Dobře, nebudu kopírovat Google, ale teď se docela bojím, takže jestli vám někoho připomenu, tak se nedivte, protože když se bojím, tak jsem zraněný. The fuck? Právě jsem propad texturama. GG. OK. Ten kaktus byl Slender. Tak to bych neřekl. No nic, takže s touhle bombou se loučím a doufám, že se kouknete i na další videa i na mém druhém kanálu, který naleznete dole v popisku videa, kde teď začínám točit Magicy. A Magicy 2014, které jsem si koupil na Steamu. Takže všichni Magicoví fanoušci, běžte tam a začněte se koukat, nejdřív budu točit tutoriály a tak, ale o tom až někdy jindy, neboli lépe řečeno o tom až v tom videu o Magicích. A teď ještě jsem vám chtěl říct, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo odběr, nezapomeňte ho třeba sdílet na vaši facebookovou zeď, protože tím mi strašně moc pomáháte. A taky ještě jednu věc, jestli si tuto super hru, která je velice dobře udělaná, až na ten poslední bug, je vážně dost dobře udělaná, třeba mě ten Slender chytil, já jsem ho jenom neviděl a došel jsem k němu, nebo to byl vážně ten kaktus, samozřejmě každý se může nějak maskovat, tak si ji zkuste zahrát, protože já si myslím, že za to stojí. Aspoň na těch 20-30 minut, ten čas vám vlastně nikdo, nebo nezabije vás to 20-30 minut, takže to je všechno a čau.